Takže ahoj lidi, vítejte u našeho dalšího videa, kde bychom vám chtěli představit našeho dalšího závodníka, našeho týmu, Toro Gym týmu, kterým je Svatopluk Kubejda. Ahoj Svaťo. Ahoj, zdravím všechny. Začal jsem cvičit už jako malý dítě, díky svalové částečné obrně, respektive mamka se mnou musela cvičit. A následně díky tady tomu všemu jsem si vyvinul takové ty návyky a to cvičení už mě zůstalo prostě nějakým stylem v krvi, celkově obecně sportování a prostě zdravý nějaký pohyb. Jo, takže myslím si, že tohle všechno plyne z dětství a je to určitě tady od toho, furt mě to drží. Jako vždycky, když slyším někoho, že chvilku se připravuje na nějaký závody nebo dělá chvilku tohle, tak já nic takového neznám. Já furt jedu od mala, prostě jsem se nezastavil. Budu soudit v federaci NABA. Kategorie to je, myslím, men 2, což je do 175 cm. Nejsem si jistý, jestli nekecám, ale snad jsem si to přečetl dobře. A tohle je všechno pro mě úplnou novinkou. Celkově kulturistika je pro mě takový neprobádaný kraj, takže pro mě je to teď vše úplně nový a sám jsem zvědavý na to, jak to dopadne. No. Tak krátkodobě je určitě dostat se na všechny tři soutěže a zvládnout je, co pokud možno s co nejlepší formou odsoutěžit. Myslím si, že po tomhletom mučení, co se týče diety, pak asi skončím a zase se vrátím někde do nějakých silovějších sportů, takže si myslím, že spíš krátkodobej bude dostat se do nejlepší formy a dlouhodobej prostě pokračovat dál a nespadnout na hubu a zase se nějakým stylem zvednout a vynikat v tom, co mě asi nejvíc jde, což jsou ty silové sporty. No. Je to Arnold, nečekaně. Ne, vyloženě nemám nikoho, i vlastně celá ta příprava je taková, že jsem sám za sebe, nemám kolem sebe moc kulturistů. Jediný, s kým vlastně chodím cvičit, je Luboš Chládku, tak spolu občas dáme nějaký trénink, ale samozřejmě klasická motivace, co se týče kulturistiky, je prostě Arnold. Jako dítě to byla pro mě ikona a všechny ty filmy moje věková generace určitě má odkoukaný, takže to je asi takový to nejvíc motivační. Tak rozhodně nejslabší jsou u mě nohy, to vím. Bojuju s tím, myslím si, že poměrně hodně, jako nejsem ten typ člověka, který pumpoval dřív jenom bicáky, začínal jsem to samozřejmě tak, ale na ty nohy jsem se vždycky zaměřoval, ale bohužel v těch silových sportech, který jsem dělal někdy od roku 2008, se nikdy žádná symetrie a nic podobného neřešilo a šlo o to zvednout maximum váhy, takže s nohama teď jako opravdu hodně bojuju a nechci stát na pódiu jako strnat s takovým tím obřím Včkem a takovýhlema nohama. To zase ne, ale říkám, ty nohy velký problém a dám do toho maximum, abych s nima něco udělal. A co se týče nejsilnější, myslím si, že prsa. Jo, ty prsa prostě mě držejí z benchových soutěží, které jsem dřív taky dělal, takže asi tak. No, o projektu samozřejmě díky Mároj, kterýho jsem oslovil vlastně úplně na začátku, aby mě pomohl s přípravou a pak mi vlastně nabít tuhle tu možnost, že tady začíná vlastně velký tým, tak jsem si říkal, proč to neskusit a uvidíme, jak nám to všechno půjde dál. Jedna věc je, mám hodně známých. Myslím si, že mám i dost vědomostí, které dokážu předat. Co se týče silových sportů, tak to si věřím, tam si věřím dost hodně. A jelikož dělám i osobního trenéra, takže si myslím, že dokážu předat i spoustu dalších informací, třeba i do budoucna dalším nějakým závodníkům, ať je to jakýkoliv sportovní odvětví, je silový nebo kulturistický. Sám si teď vlastně na to všechno přijdu. A asi co se týče nějaké reklamy, propagace. Jo, jsem takový exot showman a rád se ukazuju, takže to asi všichni vědějí, tak rozhodně se nebojím takových nějakých věcí, takže jdu do všeho po hlavě a čím víc je člověk vidět, tím je to lepší.
Můj největší sen nebo cíl? Určitě je to rodina, barák obrovský a bavorák. Jo, rozhodně spíš takovýto rodinný zázemí, bydlení a takovýhle věci. U mě je to takový složitější, protože já těch koníčků mám strašně moc. Teďka momentálně nemám žádnej, ale už se těším, až se budu moc vrátit. Chodím líst na skály, chodím střílet, inliney, kolo, nějaký sjezdy, downhilly a takovýhle věci. Prostě projedu se na skateboardu, když je chuť, jako zvládám úplně poměrně dost věcí a baví mě právě hodně různorodý věci dělat. Jo. To si nemyslím, ale myslím si, že to je jenom o tom zvednout zadek a jít něco dělat a chtít. Jo, já jsem hrozně hyperaktivní, já nevydržím prostě nic nedělat. No. Všichni vědějí, že prostě nevydržím chvilku na zadku a musím prostě pořád něco dělat.